přátelé, již zítra začínají krajské volby a proto je nejvyšší čas, abych i já, váš kandidát za Piráty a Stranu zelených, pro vás něco drobného uvařil. Vzhledem k tomu, že platy jsou v Sudetech nízké a lidem nezbývá dost peněz na kvalitní potraviny, uvaříme si dnes něco, abych tak řekl, reprezentativního, něco lidového. Budeme vařit štrasburské párky. Nejdříve si napustíme hrnec s vodou. Vodou samozřejmě šetříme, neboť ačkoliv je to obnovitelný zdroj, musíme na její spotřebu dbát. Když máme vodu napuštěnou, frkneme ji na sporák a sporák zapneme na 1, abychom nespotřebovali moc elektrického proudu, což je neekologické. Nyní počkáme 3 až 4 hodiny, až se voda začne vařit. Toho času bych rád využil. Řekl bych, že pirátská kuchyně je taková jaksi demokratická a proto ji mám velmi rád. Tak vzhledem k tomu, že voda se nám již pomalu vaří, vložíme párky. Nyní ohříváme 3 až 5 minut, dokud párky nebudou al dente. Když jsou párky uvařeny, vyjměte je z vody. Když jsou párky uvařeny, vyjměte je z vody. Poté přidáme, jak má kdo rád, trochu kečupu. Pro labužníky pak samozřejmě, ať to má rádi, trochu hořčice. Tak. Prezentace je samozřejmě důležitá. No a na závěr špetku něčeho zeleného. Důležité je jídlo dobře naservírovat. Bohužel všechny vidličky mám v myčce, takže dnes s 2 noži. Vážení a milí přátelé, voliči, dobrou chuť.